Sportovní hala pod Lipou žije v uvozovkách, žije i v zimních měsících. Třeba dnes se tady hraje zajímavé utkání krajského přeboru, ve kterém SK Roudnice, futsalisté SK Roudnice, hostí Betis Kadaň B. Pojďte se podívat, jak to dopadlo. V posledním letošním utkání sezóny jste porazili Betis Kadaň B 6-2 podle očekávání, nebo čekali jste lehčí zápas? No, čekali jsme trošku lehčí zápas, ale Betis Kadaň docela zapracovali, si myslím, snaží se presovat i v zápase, kde prohrávají, což občas nám dělá ještě problémy, takže jsem čekal lehčí průběh a naštěstí jsme to teda jako zvládli za 3 body a úspěšně ten rok jsme završili. Úspěšně znamená, aktuálně jste na prvním místě, čekali jste to před sezónou? Po té první sezóně jsem se o to chtěl snažit, aby jsme atakovali tu první příčku. Po nějakých 2-3 plichtách jsem trošku toho upustil, ale teď momentálně jsem za to rád, že jsme se teda na to první místo dostali a budeme doufat, že teda se tam udržíme do konce roku, že Oldřichov zaváhá. Kádr máte poměrně početný, ty hráče hodně točíte, z jakého důvodu? Tak ještě furt začínáme, snažíme se tam dostat co nejvíc lidí do toho týmu, aby jsme věděli, někoho to chytne víc, někoho míň. Je vždycky důležitý mít nějaký hráče navíc, aby prostě, když někdo vypadne, ať se týká zranění, nebo hrajou kluci velký fotbaly, tak aby jsme prostě ten mančaft měli početný a mohli jsme vždycky odjíždět na utkání v plném počtu. Točíte většinou 2-4, nechcete točit 3-4? Ne, určitě ne, to by kluci se nedostali do tempa, to nemá moc smysl. Ty 2-4 jsou ideální, ze začátku jsme zkoušeli jednoho na střídání, ale to se také neoplatilo, pak člověk zbytečně hledá tam tomu hráči prostor a druhý musí sedět, takže ty 2-4 s golmanem jsou úplně ideální. Stíháte ještě tréninky, nebo hrajete ten zápas a nic jiného? Trénujeme, snažíme se každé úterý. Minulý týden jsme měli tady zápas, takže to vynecháváme, ale pokud nehrajeme v úterý, tak trénink pokaždé teda absolvujeme. Pokud mám dobré informace, tak po minulé sezóně jste skončili tuším čtvrtí, ale dostali jste nabídku postoupit výš. Kdybyste skončili zase hodně vysoko v tabulce a dostali znovu tu nabídku, přijali byste ji? Uvažujeme o tom, ale je tam vlastně ještě podmínka toho, že pro divizi toto hřiště nesplňuje vlastně rozměry pro divizní soutěž, takže bychom buď to museli žádat o výjimku, která se většinou dává na rok a podle toho bychom se asi pak následně rozhodli. Pokud by nám tu výjimku dali, tak bychom to vyzkoušeli určitě, pokud by nedali, tak bychom se dál snažili prostě, dokud tady v Roudnici nebude nějaká rozměrově vhodná hala v tom krajském přeboru vyhrávat a být na prvním místě. Tak díky moc a ať se daří. Není zač, děkuji taky, nashledanou. Zde ukončíme tento rok na prvním místě, zatím tam jsme. Sledujte sociální sítě a uvidíme, jak se vše vyvrbí. Cestovat se jim krásné prožití vánočních svátků a na jaře se tady snad uvidíme znovu. Díky moc!